Dáme vám nový dres. Jo, tak bude ježit. Jo, mají. Bílý, ty měli přece teď mavý. Ani ne, za tři. Za pět. Za pět.
드릴게요. Máte, já myslím, že je dole. No, máš já tady se mě. Vyberu ty dva. Jo, ne, Niku, točíme do týdle, jo. Ne, sorry, to jsem Chcete to stejně? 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 Chcete to stejně?